Ho ho ho! Was that Ida? Here, Sam. Ho ho ho! What you saw just to me, kid, you did! Ano, Sam, ano! Hej, konec! Hej, konec můj. Já musím být tam. Zaspí, jo. Hej, fůjště. A to je můj spolupracovný. Nemluv. A byl jsi teda. Ty nemluv, v černě mluvím. A víš, básničku. Básničku, pesničku. No, zpěvaj, zpěvaj, dobře, já zpívej. Co nahlas, Justine. Ah, já se bojím. Já jsem byla hodná. Čertě. Jak se předvádí. No, ale Justin byl hodný. Tak ho nebereme za sebou. Ale něco dostane od nás. Čertu, drž mi. Já se bojím. Musím to vyložit, Justineček. Hej, tuto to mám. Ještě počkaj, na to, že jsi byl taký dobrý. Něco tu mám ještě. Čertu, daj pokoj. Je, ten byl hodný. A počkaj, Justin. Toto je Mikuláš od Mikuláša. Děkuju. A čerte, ty neotravuj. Ještě nechceme baráku čerte. Máme mi rád jenom Mikuláše, víš, Justinku? Ukaž, co jsi dostal. Čerte, neber mámu pryč, čerte. Nech mámu tady, Justin bude brečet. Mámo. Tak co, majte. Ahoj, ahoj, čerte a Mikuláši. A zase jdeme dále za druhými děťmi. Ano, pozbírejte nějaký. Andrejo. Dobré. Co brečíš? Dobré. Aha, tak to byly hrozný jako čerti a Mikuláši. No Mikuláš ještě mě slyší, hej. Nebreč. Jak jsi dostal dárky, ale. Ne, koukej, kolik jsi to dostal, ježiš. To nedostane nikdo tolik dárků, protože jsi byl hodnej. Tak jak mě bral? Neboj, srdce moje krásný.